Milé ženy, prožila jsem něco podobného. Můj muž je obrovský kreativec a prostě tak, jak člověk tvoří a je v tom kreativním světě, tak nějak ten pořádek si myslím, nám není úplně tak přirozený, bych řekla, protože prostě při té tvorbě, a já sama to teď pozoruju na sobě, že když tvořím, tak mám všude haldy papíru a jsem vlastně velmi ráda, že jsem se dostala do toho kreativního tvoření, až když mám vytvořený systém. Protože opravdu představa, že bych tvořila celou svobodu v pořádku a nebyla systematická, tak ty bláho, nevím, co by s tím vším dělala. A to je asi to nejdůležitější, co jsem si potřebovala prožít, abych mého muže konečně pochopila. Stejně tak všechny kreativce v týmu. Protože pokud to neprožijeme, tak to nepochopíme. Opravdu, ženy. To nejde. Já až teď, kdybyste se teď jako podívali, když já něco tvořím, tak mám prostě po celé pracovně a opravdu ne nepořádek, to je tvůrčí nepořádek. A musíme se na to podívat očima toho muže. Když on je kutil a tvoří tam nějaké věci v dílně a má to rozdělané a nemá návyk dávat věci hned na místo, tak jako učí pan Polorajch v jeho show, že vlastně jedna ruka vaří a druhá ruka myje, tak to je vlastně podobné pravidlo, že tvoříme a ty věci zase dáváme zpátky na místo, tak to je něco, co, když nemáme potom ten systém, tak už vlastně nevíme, kde jsme ty věci uložili, kam to vlastně patří, pak se nám tvoří haldy papíru, no a je z toho ten chaos a ten guláš. A když to takhle potom vypadá v celé rodině, tak se není potom čemu divit, že ztrácíme čas hledáním věcí a jeden druhému vyčítáme, kdo to měl, kdo to neměl, kdo to zničil, no a prostě je z toho cesta ven. To je to pozitivní. A to pozitivní na tom je to, že opravdu my potřebujeme se věnovat sami sobě. Už se nebudu opakovat, ale opravdu ženy potřebujeme jako první začít řešit sebe, vyřešit sebe a ten systém a řád a zároveň i ten náš klid se začne šířit. Muž, který je chaotik, a prostě uvidí, že vy fakt jste v klidu, že cokoliv najdete, že prostě jo, jste nad věcí, tak on se začne zajímat a vlastně tak nějak můžete začít inspirovat. Ale důležité a velmi důležité je, ženy, to neprudit. Nebýt takové ty, že pořád jim něco připomínáme, že oni jsou pořád nejsou pořádku milovní, že vám to kazí, že jste služky a tak. To bylo období, které jsem taky měla. A vždycky před menstruací jsem psala sáhodlouhé dopisy mému muži, jak se na něho nemůžu spolehnout, všechno dělám za ní. A byla jsem taková, no prostě všechno mi vadilo, tak jsem mu to většinou tam jako hezky dala sežrat. No a to, co jsem si potřebovala já sama uvědomit, že opravdu muž a žena je úplně jiná kvalita. A já ráda používám tuto pomůcku, že muž, když se podíváme, tak je opravdu, jde z bodu A do bodu B. A on opravdu jde lovit, ho zajímá výsledek. Ho nezajímá, jestli šroubečky jsou na místě, ho zajímá, jestli prostě udělá ten projekt třeba nová kuchyňská linka, nebo já nevím, co má v plánu, nebo ulovit mamuta. Pro něho je totiž životně důležitá práce, výsledek. A to je něco, co si potřebujeme prostě ujasnit. Ho až tak moc nezajímá, jak se při tom cítí. Pro ně je důležité, že ulovil toho mamuta, že splnil misi. A žena. Žena právě je úplný opak. Žena je úplně všude. Žena si to potřebuje prožít, musí se jí to líbit, cítit se v tom dobře a podobně. A když to jako se na to, tak to jsou jako dvě odlišné energie, které ale navzájem se velmi jako dobře doplňují. A je důležité si to uvědomit, že opravdu ta mužská a ženská energie je úplně jiná. A hlavně, že opravdu muž jde na tu misi, ale my to chceme teď hned. A zároveň my jsme to sdíleli s mým mužem na webináři o vztazích, kdy právě muž je důležité, aby se naučil, že ty věci, co chceme, takže potřebujeme hned, protože žena je teď to cítí, teď to potřebuje, protože jinak si tu skříň odtáhne sama. Takže to je zase i práce s mužem, kdy většinou jejich otcové jim to nepředali, že opravdu žena potřebuje ty věci hned, ale bacha, ať to není dlouhý seznam 30 položek a pořád vyčítáme, jestli věci jsou hotové nebo nejsou. Takže to je něco, co já jsem si potřebovala v našem vztahu taky uvědomit, tyto dvě ženské polarity a vždycky, když jsem o tom četla, pro mě se říká, co to znamená, protože jsem byla taky v té mužské energii. My jsme vlastně tak nějak byli trošku přelazení, kde já jsem furt dosahovala výsledku, manažerka, ředitelka, prostě jsem to střílela. A potom jsem se divila, že chci i ty výsledky, a co se týká úklidu i doma. No ale můj muž tam neměl to svoje proč. Na to, aby vám muž začal dodržovat pořádek a systém, tak je velmi důležité, že zatím potřebuje mít jeho proč. On potřebuje vědět, že mu to pomůže na té jeho misi. Můj muž začal dodržovat vlastně systém a pořádek, když začal mít vizi o svojí vlastní firmě.
Když chtěl něco víc, než jenom prostě tvořit si tak jako grafiku a tak, ale když teďkom buduje vlastně firmu. A tím to je jeho hnací motor, že vlastně tam má silné proč, a není to jenom kvůli firmě samozřejmě, ale vidí, že já jsem stále šťastnější a spokojenější a hlavně stalo se to díky tomu, že jsem pustila otěže a přestala jsem furt kecat, co by doma mělo, nemělo, a vlastně jsem si uvědomila, jak moc, spíš nemoc prostoru mu v našem vztahu dávám. Že jsme byli spíše v roli matky a syna. Možná to je, ženy, pro vás jedno důležité uvědomění, a i abyste se zamysleli, v jaké životní roli teď váš vztah je. Jestli jste převážně ta žena v roli matky, která svému muži všechno připomíná, že má být někde včas, uklízí za něho, protože on toho není schopný, a víceméně je takovým dalším vaším dítětem. A nebo skutečně jste ženou, která je trpělivá, dává mu prostor, dává mu i prostor na to, aby měl svoje vlastní věci podle sebe a nezasahuje mu do toho, a hlavně, jak ty věci komunikujeme. To je naprosto, naprosto klíčové. Jestli s ním komunikujeme jako s tím synem, a ještě to tím stylem té nerespektující komunikace, anebo jako s naším parťákem a mužem, kdy se dohodneme, že ten domov tvoříme společně, máme rozdělené role, kdo za co zodpovídá, s tím, že pokud jste v panelovém domě, tak ten muž tam moc nemá do čeho píchnout. A my často ženy se snažíme toho muže zapojit do domácích prací, ale to tomu nepatří. Já jsem šťastná, že jsme zpátky na statku, protože chlap tady od toho, aby vytvořil misi a dělal pokaždé, by se dalo říct, něco nového, novou nějakou výzvu. Když to pravidelný úklid, a tím, jak jsme cyklické, tak je to pro nás úplně něco jiného než pro něj. A muž, který pravidelně uklízí a dělá tyto věci, tak se víceméně stává ženou. A pak my se díváme po těch mužích, po těch svalnatých lovcích, které nás prostě přitahují, protože to je ten muž, co nám tam, já nevím, přidělá tu poličku a tak dále. Takže víceméně to téma. Aby muž začal uklízet, dodržovat systém a řád, tak potřebuje opravdu velmi jako silné to jeho proč. Zároveň my potřebujeme přestat být takový ti dozorčí a přestat být v té mužské energii, kde to všechno řídíme a podobně. Protože co úplně nejvíc pomůže našim mužům, aby opravdu chtěli dodržovat ten systém, tak je to, že my budeme šťastné, spokojené. Když přijde z práce, tak se na něho nepustíme, jestli něco uklidil, neuklidil, jestli vyzvedl a má hotovo. Ale ten opravdu tip a to kouzlo je, že přijde muž z práce, otevřete mu pivo, pustíte mu jeho oblíbený seriál a hlavně ho necháte vydechnout, ženy. Ne hned na něho skočit, ale prostě on potřebuje tak půl hoďku, hoďku, a vy tam jenom tak kolem něho budete tak jako si dělat to své, nebo ideálně, když se sednete k němu a nebudete nic řešit. A prostě jenom spolu budete a teprve potom začnete věci řešit. Takže to je něco, co... Aby fakt to začal dodržovat, tak musí mít tam ten důvod. A musí mít ten důvod i, že vy jste šťastné a spokojené. A ne furt ty manažerky, ředitelky a všechny věci, co děláme. Je to dlouhatánské téma, to by mohlo být na dva dny semináře o tady těch vztazích a jak to komunikovat. Takže tohle bych řekla, že je opravdu to gro, jak my pustit otěže, jak nebýt jenom té silné mužské energie a že je i v pořádku, že některé věci nejsou hned na místě. A ještě se mi hodně líbí, že když muž trousí ponožky a oblečení po domě, tak je to proto, protože to, jak by se dalo říct, jak pes, který si značí teritorium. Protože si podívejte na to, kolik naši muži mají prostoru. Se líbí, zde nějak se směješ. Kolik muži mají prostoru jako v domě. Kde on jako skutečně má ten prostor? A to bylo taky pro mě velké aha. Já jsem furtila, aby on dodržoval systém, řád a pořádek. Já jsem si uvědomila, že vlastně kuchyně podle mě, obyvák je podle mě, ložnice je podle mě, a že ten chlap vlastně v tom bytě nemá nikde prostor, kde je to jeho. No tak on si ho tvoří těma ponožkama. No. Takže ženy, to je opravdu velmi, velmi důležité, aby jsme si tohle uvědomili. A ten chlap měl tam někde ten svůj pracovní třeba stůl, nebo i kdyby to mělo být v ložnici ten svůj noční stolek, a ať si tam má ten svůj mužský kreativní bordel s prominutím. Protože pokud mu to nedovolíme a furt my jenom stojíme za tím zadkem a furt jsme ty maminky, tak jak z něho můžeme mít chlapa? My potřebujeme, a to je i pro děti, potřebujeme jim vytvořit systém, v kterém jim je dobře, který je srozumitelný, který je jednoduchý a který budou rádi dodržovat.
Protože pokud my pořád budeme prudit a říkat tyto věci, tak je to bavit nebude a rozhodně to nebudou dodržovat. A aby to mohli dodržovat, vzor, to se opakuju, ale pamatujte, že netahejte motýly z kukly. Pokud vy jste, a to je vlastně celá cykličnost, že jaro, léto to zvládáme, tyto období pomůže jich uklízet, to na jaře máme hodně energie, tak to uklidíme za všechny. V létě to jsme zase ty jako ovulaci, takže pro naše muže se rozdáme i pro naše děti a pak přijde předmenstruační fáze a chceme všechny přizabít, protože nedávají věci na místo. A oni jsou zmatení z toho, protože první dva dny jsme v pohodě, pak jim to vyčítáme a když je menstruace, tak je nám všechno jedno. Že milé ženy, tento zmatek, kdy vytváříme opravdu my, to když jsem si uvědomila, a je potřeba je naučit rybařit, to znamená naučit je, jak co mají dělat a aby to nebylo závislé na vás. Tak.